Supernerd. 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 Jsem Supernerd. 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 Jsem Supernerd. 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 Toť jméno mé. Dneska se podíváme na náš oblíbený seriál Run Batmana od Granta Morrisona, tentokrát návrat Bruce Wayna. Skvělá kniha, skvělá. Jenom na začátek, na úvod, pro nějakou dobu ještě toto bude poslední video z tohoto seriálu a budeme potom pokračovat dál, protože nám zbývají 4 knihy. 2 z nich už vyšly konečně v češtině, za což jsem úplně byl nadšený, že konečně to vyšlo. A vyjdou ještě 2, akorát v podstatě je to tak, že toto je 3., 4. kniha, která vyšla a 1., 2. ještě vyjde. To znamená samozřejmě, jak jinak, ten Morrison je zpřeházený. V češtině od roku 2006 vychází to všelijak, pod různýma edicema, různýma vydavatelstvíma. Není se čemu divit, že i poslední 4 knihy vychází prostě zpřeházeně. O tom si popovídáme pak, takže tyto 2 knihy nebudu dělat rovnou. Počkám si, mělo by to vyjít, ptal jsem se vydavatelství někdy od teď asi za 5 měsíců, je konec ledna, no nevím, za pár měsíců to vyjde. A až bude ta 1., 2. kniha, tak zrecenzujeme je a zrecenzujeme 3., 4. Respektive si o nich povíme. Což je Batman Inc., teda řada. A mezi tím si dáme návrat Bruce Wayna, teda, čímž končí 2. dějství pomyslné, počínající Batmanovou smrtí a řadou Batmana Robina, o kterých jsme mluvili. A potom to začíná právě 3. dějství, což je Batman Inc. Incorporated. Návrat Bruce Wayna je možná je správný vrchol 2. dějství. Určitě. O co jde? To je o to, že čtenáři Final Crisis a vlastně Batmanova ránu se dozvědí, že Batman ve skutečnosti neumřel, ale ta rána, kterou ho střelil Darkseid, jeho Omega poprskem, ho jenom přenesla do minulosti. A teď pozor, ten děj já budu vysvětlovat samozřejmě spoilerama a nebudu se v tom moc rejpat, je to Morrison, takže čekejte opravdu bláznosti. Bruce Wayne nejenže skočil do minulosti, ale navíc je infikovaný virem zvaný Hyperadapter, kterým ho infikoval Darkseid. Je to vir z Apokalypsis, z té planety. A je určen k tomu, aby Bruce Wayne vlastně zničil veškerý bytí. A to tak, že se posouvá v časech od minulosti až do budoucnosti. Hele, musíte si to přečíst, i tak vám to možná bude lámat hlavu, ale věřte mi, když to přečtete po několikátý, tak se vám uleví, protože já jsem to četl poprvé v češtině a opravdu mi to už po několikáté a česky fakt pomohlo. Užil jsem si to maximálně. A ta knížka je fakt geniální prostě. Ale je hodně složitá, ještě možná víc než ty některé předchozí archy tohoto runu. Celý koncept spočívá v tom, že asi si myslím, že Morrison si řekl, že s tím, jak vzal do pracek Batmana, takže s ním chce udělat všechno možné a měl bucket list a ten si odškrtával. A řekl si, že chci udělat Batmana jako jeskyního muže, Batmana jako piráta, Batmana jako ve westernu a detektiva. Jo? Něco jako v řadě Elseworlds, akorát tady je to skutečně Bruce Wayne. A ten se ocitá vlastně v prvním sešitu, celkem je 5 nebo 6 a pokaždé to dělá jiný kreslíř, takže to vypadá úplně famózně. On se ocitl Batman v pravěku, jako je v podstatě z něj jeskyní člověk. Nepamatuje si nic a co se mu stalo a co je, zjišťuje až v průběhu doby. A vlastně v druhém sešitu se ocitá v době puritánů, takových těch, co přijeli lodí do Ameriky a je z něj jakoby inkvizitor, Batman Inquisitor, s perfektní kresbou Irvina Frasera, kterýho jsem dřív neměl moc rád, ale pak, jak jsem četl ty Morrisonovy věci s ním, tak ho naprosto zbožňuju teď a vychutnávám si tu malbu jeho.
Do toho ještě vidíme linii, jak po něm pátrá Superman, Green Lantern, Booster Gold a no ten kurňa. No zrovna ten nejdůležitější, který cestuje časem, já nechci plácnout jeho jméno špatně. Rex něco. No. Zkrátka superhrdina, který se zabývá cestováním časem. A oni ho hledají, jdou na konec času a hledají ho pak napříč časem, jdou po jeho stopách. Zároveň po něm pátrá Batman s Robinem v jejich řadě, je to strašně zajímavý, propojený. Potom je Batman mezi piráty. Načež se stane ve westernu jakoby a vedlejší postavou je tam Jonah Hex, westernová postava DCčková. Zároveň tam vystupuje Vandal Savage, který byl už jako v tom pravěku. To je úplně geniální, že to tam tak udělal. Fakt perfektní. A celý to končí tím, že Batman detektiv ve 30. letech, to znamená je to takový noirový a vlastně v podstatě vyšetřuje svoji matku, něco takového. A pak tu máme, když se Batman dostane na konec času, stane se hyperadapterem, což by neměl přežít. Hrozí, že zničí celý čas a dostane se z toho. Naprosto geniální, to je úplná euforický komiks. Nejen, že vám to ukazuje různý Batmany v různých časech, jako westernový Batman pirát, prostě fakt super geniální. Zároveň to není jakože vymyšlený příběh jako z Elseworlds, je to normálně v rámci té kontinuity, jenom prostě jde o cestování časem, to znamená prvek sci-fi cestování časem je zde taky dobrý. Pořád se tím dokončuje linie z Final Crisis, do toho vlastně, jak on putuje časem, tak zanechává stopy sám ve svým rodokmenu a ovlivňuje svoji budoucnost. Teď to zní blázně, ale je to Grant Morrison, on takhle píše. A vlastně do toho se uzavírají všechny linky právě z Batman Rip. No je to famózní, opravdu to druhý dějství je tím završený nádherně, kresby jsou boží, celá ta práce s batmanovskou mytologií. Prostě je to jeden z důvodů, proč je Grant Morrison to nejlepší, co se Batmana potkalo. Jako takovýto komiks. Někdy místy samozřejmě ten komiks více dává na jakoby styl, na formu než obsah. Což vůbec nevadí, protože jinak samozřejmě celý ten Morrison je nahuštěný obsahama a ty jeho komiksy jsou trošku meta určitě a dávají poctu komiksům jako takovým. To znamená, pokud chcete cítit ten samý feel, jaký Morrison cítil, když četl ty starý Batmany, kde Batman prostě se plavil po moři a lyžoval a dělal všechny ty věci, tak prostě v jeho ranu najdete všecko. Je to Batman ve všech podobách, je to ten nejlepší možný Batman. A opět i přesto, že Batman už umřel několikrát v celé té sérii, opět je ještě posunul to riziko, kdy Batman čelil situaci, který ještě nečelil a která je možná ještě rizikovější než ty jeho předchozí smrti ve Final Crisis a v Batman Rip a v předehře ke smrti a tak dále. A posunul to ještě dál a Batman se z toho opět dostal, takže prostě úplně fenomenální. Já nemůžu než doporučit. A zbývá nám už třetí dějství, což je Batman Inc. To jsem četl jednou anglicky, takže jsem těším, až se přečtu v češtině. A tam zase je to trošku v něčem jiným a dokončuje to všechny ty linie, ještě to rozvíjí, ty příběhy a asi možná už tam nebude nic tak velkého a skvělého jako návrat Bruce Wayna, ale Batman Inc. má své momenty, které jsou taky geniální, takže se na to těším a už si to pomalu hlídejte si to v trafice, až vyjdou poslední díly Batman Inc., protože to je, kromě Final Crisis, to půjde o uzavření Batmanovského runu v češtině, což je super a v podstatě jsem i tento kanál založil jenom proto, abych o tom mluvil, takže doporučuji vám to a jdeme dál.